kultury a vyhráváš, vole. Jo. Zdravíčko, zdravíčko, vítáme vás, vítáme vás. Tak počkat, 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 počkat. Sakra. Haló. No, jsem tady myslíme tě, neboj. Tak, yes. Teď nevím, co mám dělat. SCVčko mám vyrobit. Stavěj. Prostě budovy s SCVčkem. Vultury, vole. Stavěj. No. SCVčko, Bčko a Bčko. A tam máš... Takže dělám vultury, vole, vultury, vole. Ano. To je SCVčko, mám útok 5, tak já dosím do útoku. Wow. To funguje? Si jsem docela jistý, že to takhle nefunguje. Já si taky nejsem jistý, já jdu to zkusit. Já že musím chrát. Je, mě to SCVčko zabijou. Wow, tak si musíš udělat jiný. Do píči. Hlavní budově. To stojí dost peněz, na to seru. Ne, jenom energie, jenom energie. Jo. O oh, ne, oni ví co se co dělat, taky stavějí vulčury. Tak jim postavíme co, vole? No víc vulturů. Víc vulturů. Když se stačí vulčury, vole, tak postaví víc vulčurů. No nic, tak pak musíme dát znova Mainz & Magic a Derek Strike sataniku, tam ty dvě videa jsem musel vymazat. Jak to? No pač, já jsem měl nastavený špatný repráky na nahrávání. Wow. To tě potěšilo. To se mi dlouho nepovedlo, třeba protože jsem dlouho nenatáčel. Takže udělám 100 000 vulturů. Noho. A neměl bych dělat ty na Inka. Na tom je časový omezení. Když tak Inkam ještě dělat nemůžeš. Vůbec zklamanej si. Co je dobrý udělat proti vulturům? Maraudry myslím. A nestav to tak blízko u sebe, nebo se ti nebudu spawnovat, synchře, jo? Musíš jim dát místo, kam se spawnovat. Dobrý. Tady žádný, ale ten není. No však to staví z marňáku. Je takhle. Ale... Já jdu zkusit zabrat nějaký tech. Jo, já budu zabírat ten. Ty, čím proto se, se spíš zaměř na to, abys měl exploziv tech, aby jsme mohli udělat mini, jo? Dobrý. Jo, ty tam něco postavíš, tak to, tím to zabíráš, jo? Jo. Ty pylony uprostřed, když okolo nich projíždíš, tak zabíráš. Jo? A potom tady nahoře je protostech a tady dole je zerk tech. Ale mě tu budovu ubrali skoro třetinu. To je asi v pohodě, ona se regeneruje docela rychle. Explosive tech získám kde? To musí získat Mars. Je takhle. Yes. To je, abych já vyhrával. A ten proti mně asi AFK. A, už není AFK. Jo, on prostě rushnul k protosům, a. Ta budova mi asi zdechne. Ne, v pohodě. To ti nesmí zdechnout, to je to jediný, co ti nesmí zdechnout, synchře. A můžu nějak upgradenout na obranu? Myslím, že jo, já ti to hnedka vysvětlím. Máš tam unit upgrades, tam máš... A tam máš... A v tom máš i pár upgradeů pro tvojí fortressku, unit upgrade. To pro mě nevypadá nemám, moc dobře. Nemám stopnout ty jednotky, aby si dělali všechny stejné. Jo, jo, to se vypadá. Můžeš, no. A už můžeš dělat eko, tam máš SCVčko. Vzadu je taková... Zaseklý ty vultury. Co, kde máš zaseklý vultury? Protože jsem ti říkal, že jim musíš nechat prostor. Oni, a když tím nechávám jedno políčko, jako kolik by ho potřebuji? A oni potřebují ale dvě. Mariňáci potřebují jedno. Protože oh, fuck. Staví to v nějaký... To celý... Já vždycky, když si kouknu na to, jak Sinchr kdekoliv něco staví, tak se mi chce zvracet. Protože to je tak nesymetrický, kurva drát. To
Tak oni potřebují dvě místa, tyhle nepřijde. Yeah, whatever. Noho. No tak to prodám, no, tu budovu. A je to. Ježiši, a proč jako mají tendenci jezdit takhle do rohu? Yep. Oh, fuck. Když si nechře teď, tady překáží tohleto, jo? Sakra. Na ty maríny, jo? Jo. Tohle nebylo dobrý. Tak, dobrý, teď můžou projíždět. Nějako. Pro boha stav to nějak normálně si nehře. Myslím, že explosive tech už mít nebudeme. No, nejmíň na nějakou dobu. A na hodně dlouho. Jo. Tak jsme vyloženě prohráli. Víš, že ta tvoje fortresska má spely, že jo? Já jsem zkoušel nějaký použít, ale oni mají nějaký hodně dlouhý cast time. Mohl jsi použít ten overload? Já nevím, co to dělá, já jsem to zkusil, ale... To vymaže všechno, co je v okolí tvojí basky. No, to by se hodilo, no. Já jsem právě zkoušel ty spely. A nějak jsem nestihl zmáčknout všechny, protože to začalo nějaký castit a ten trval moc dlouho. Aura of hate. Rip. No, on chodí na mě nahoru, nice. Mě koušej podporovat tady. Jo, yeah, běhám tam. Aura of love. Ještě ne. A proto jste získáme kde? To je... K tomu se snažím prokopat. Eventuálně se k tomu dostanem. A ty už, to už je po tobě, jo? Vyhrám si dva. Jo. A já vám pomáhám nějakými buffama. Mimochodem, tenhle ten haste, tak ten proboha dávej na moje budovy, ne na moje jednotky. Protože moje budovy díky tomu rychle spawnujou. Ok. Jde mi toho tolik, že nestíhám číst, co to je. A jo, to co potřebuješ je vampiric aura, tahle iluze se taky hodí, nebo co to je, nějaký teleport, vidí co to je, jo. A potom ten haste, jo, to jsou tři věci, co budeš používat. OK. Hele, když udělám upgrade na diamond bag, vyplatí se to? No je to silný proti těm vulturům, no. Jo, tohle dá damage. Jo. Má nějakou neviditelnou sračku. A má ty. Dítíčka. Not enough minerals. Jak udělám to, aby pokládali miny, ty mý vultury? Musíš si to upgradenout v tom, v té faktorce, tam máš na ně upgrade. A stačí jeden research, nebo a je to jo, jeden ne? Research, jeden ti stačí. To byla trefa. I go and see. I'll... Not enough minerals. Research complete. Kdybych pomohl synchrovi, tak by to mohl pushnout možná. Můžeme no to vyzkoušet. Jenom, že to by potom oni pushli mě. Myslíš, že bys to dokázal? Nějakou chvilku to přežiju.
to takhle zkusíme. A pro boha dávej ten haste na moje, proč to dáváš na mý jednotky, to je k ničemu to. A já ten haste dávám na všechno podle mě. Ne, počkej, ne, tak já netrefil protože jsem tyhle ty moje spawnery to nemají. Takže jo, promiň, já jsem to zkoušel hodit do prostřed. Ne, dávej to na tuhle budovu. Ty oni mají na midu lurkery? Jo, jo, to je zerg techno. Na jednu z mých faktorek to prostě dávám. Oni jsou jenom na midu, jo. Hele, máš tam asi něco nevidět, ne, to jsou bomby, a oh, ne. A lurkeři jsou tady, na nic. Tak to asi nepušnem přes lurkery, tak já se vracím radši k tobě. A je tam nějaký ten detektor? Jo, můžeš dělat ravny z vikingů. Okay. Tak jo, teď jsem trefil budově. No, výborně. Teď bychom to mohli zkusit pushnout. Máš tam ten Battlecruisera? Not enough minerals. Já jako nepušnu, ale nebudou mě dejkat na záda, no. A tak stakli se Battlecruisery aspoň něco. Problém, že já potřebuji explosiv tech na to, abych vyloženě mohl čekne nic odrazit. Ale můžu udělat... Nemůžu, protože na to potřebuji stealth tech, který nemá stinker. Takže ne, ha. Ty vole, kolik toho tam běhá na tom... Na čom? Na tom středu, jak on to udělá, aby to běhalo jenom na tom středu? Oni totiž chodějí z tohohle, z toho techu chodějí. Odsuď. Jo. Protože tenhle ten... Tak... Co ty banlingy dělají? Banlingy je takové divně. Ty Battlecruisery už máš 3, ale oni se asi destaknou, co někdy? Tak oni nemají asi až tak silné anti-air, to vypadá. Rozhodně ne. Tak pojďte. To je silná abilitka. Co máme ty aury? No, těch bejnů tady je, jak na mrdáno. A dá se na nich vydělat aspoň. Tak ty dá se na nich vyděláš, no. Tu slovu mu třeba jich zabijeme víc. Udělám Ravena tady. Ty, ale ty máš dobrý jarky teď konc, no. Oni s tím nedělají nic. Běž. To mě super by bylo, kdybych měl ten explosiv tech a protost tech a mohl bych masit ty. Kariéry? Tempesty. Jo, ty jsou lepší, no, tohle. No, hlavně jsou levný. Tak pojďte aury. Tady je ten problém, že Tempest stojí 50 minerálů, jo. Cože? Jo, zatímco Battlecruiser stojí nějakých 185. Jako jeden na jednoho je Battlecruiser tady silnější, ale... Ten způsob, jaký můžeš masit. Jediný, co se musí stát je, že Synchr bude žít. Jo, a potom možná můžeme vyhrát. Synchr ho musí pushnout. A ty to zatím dáváš, tak já zkouším ještě nějaký zpomalení tady, aby se k tebe nedostalo. To začal dělat Aresy, jsou dobrý prci. Netuším. No, já si myslím.
To je dobře. Ah, dammit. Ten... Hele, já mu něčím budovu. Kanon. No, cože, tak... hezky, já tam běžím. Jo, protože ty diamanty... Aury, pojďte, aury, aury. ...jenom na mechanický jednotky. Ne! A sakra. Použil to. Použil to, co jsem já nevěděl, jak použít. Jo. Dobrý. O, počkej, teď koncá tahle sta wave, já ti hodím ten chronoboost. Aha. A hned se tam dematerializuje, nebo materializuje. Aura. Teleportace, boom. A tam ty jeho turet. Nemám voidry, ale od toho tam mám ty mariňáky. A už tam mi dělá korzáry. Tak teď se asi blíží do příjemná vlna na mě. Kaš, já mám nějaký splash spare, takže já si tam portnu. Kopnu se. Se bych měl dělat vikingy. Jsme mohli ještě defnout. Jo, jo, zrušili jsme tu waveku. Pushem znova. Hezky, synchře. No. Jo, na tebe zase odráží. Až se staknou Battlecruisery, tak máš šanci. Když se mi staknou Battlecruisery, tak on tam má hodně dobrý anti-air ty turety. To je na nic, no. Jo. A předtím skoro zemřeli, ale... Jo, to bude těžké. Ten krvo musí akorát pušnout ještě jednou, protože tyhle ty newky má jen dvě. Tak já ho zkusím chronoboostnout tentokrát. Třeba to... Já se zatím držím tady. Jo, to bude těžký trefit všechny. Jo, mám je. Aha, máme na něj. Ty jo, ale stakl se tam parchant. Nice. Žádný stakování nebude. Mám svoje kvéčko. Kvé jako Emil. Yes. Dobrý. Co bych měl dělat teď za jednotku? Nějaký nápad? Můžeš dělat taky Battlecruisery. A nebo siege tanky, něco takovýho prostě. Tyjo, ten protostech, to je dost těsný, ale myslím, že bys to měl vládnout tomu ty. Dělal z těch korzárů. Korzáři jsou tam, co chceš. Začal masit vikingy. Jo, to je divný, že se držíme ještě, když jsem to posral. Takže není... Jo, oni vyloženě jdou full anti-air do mě teďko. Samý vikingy, já to zkusím spražit nějakým spelem. Budu mít prostě něco. Tak nic. Jak nefungujou. Třeba tohle. Bad news. I go unseen. I go. I'll look into it. Jo, tohle hejtuje Ery. Nice.
Co hituje Aery? A to má kvéčko. Oblivate. Tyjo, že by tu reta padla nějaká aspoň. Vím tam soul split teda. Nahodím. Nice, tu reta jedna dole. Hezky obě dole. To vypadá, že máme šanci na větší push potom. Dobře. Kdyby se tam moc stakovali synchře, tak řekni, já mám spelit, co to zruší. Má tyhle ty anti-air tanky, no, jsou taky nepříjemné. Upgrade complete. To začíná vypadat dobře. Nemám nabitý aury, ale to je škoda. No, nový anti-airky. Jeho vikingy sleduje. Jo. Se vyplatí tohle. A on už tady má zase zpátky ty turety. Ne, to je úplně. Jsou nějaký jiný. A ještě použil spell. No. Mě připomíná, já si taky udělám vlastní turety. Můžu vám asi posílat gas. No, ten nepotřebuji, toho mám 2500, když na mě chodí dva synchroj to posílej. Jo, jasný se. Gas vůbec? Na upgradeuješ za to, kupuješ za to jednotky. Jo. Jaký? Vyloží na dost věcí. Vylepšuješ, no hlavně. Jako třeba zbraně a takový? Jo. Okay. Třeba. Tak, to si upgradenu a teď to mám 3-4. Stala to použitelné upgrade, ano. Jo. Víc jsem pochopil. Asi jak použít tak na spell. Teďka kdybys chtěl pomáhat synchroj, tak můžeš, protože já teďka budu musit držet sám. Ok, zkusme to pušnout. Oh, ne, ten tam má waveku jak něco. Spam vikingů. Já? Já, u sebe. Já tam pošlu pár abilitek, třeba to zničíme. Jo. To jde dolů. Paráda. O, Snitr má taky Battle Cruiser. To nemají šance. No to, že proti němu tam nejsou dva. Tak. A nějaký spam. Co třeba tohle? Yes! Trefa. Se strašně špatně míří tam ta abilitka, ale jde to. Oni už všichni zemřou, když tam trefím jednu abilitku, ale nemám cooldowny zrovna. Tak přemýšlím, co proti vikingům udělat. Doporučuji Francouze. Ty si je domestikovali. Jedna abilitka, druhá abilitka, třetí abilitka. Všechno zemře, už ne to. Uf. No mám dělat stalkery. Já asi nemůžu dělat stalkery, co? Zjistíš.
Boom. Ty jo, sejmeme tuto retu, asi ne. Jaj, tyto rety jsou cancer. Jsou. Ale on nemá ty správný turety tak dobrý. Jsme totiž, když jsme to hrál s kamošem, jak jsme zjistili, že se dvěma turetama se prostě udržíš proti třem lidem, protože nemůžou útočit. Lol. A už přišli na to, že má dělat ty. Tempest, sakra. Jo, my nemáme protostech teď, aha. No, protostech to za prvý a za druhý na tempesty potřebuješ explosiv tech. A ten nemůže... Máme jak ty celkovej nedostatek. Tak hele, jdou ke mně, jo? Tak kdyby ses mohl přiblížit. Yes. Budu mít Soul Splitter Bezo. Ja, to bude na jeden Soul Splitter. Když ho trefím. Trefím ho. Potřebuji větší inkam. Jo, dobrý, ty Valkýry to vyčistí potom už, nice. Jo, jo. Mám zkusit jít sebrat ten skvělek, to má smysl, ne? A jako mohlo by se to hodit. Ale spíš se soustřeď na to, abys žil teďka. Proti těm Voidrejům, teda Voidrejům, proti těm Tempestům, co můžeš udělat je... Co můžeš Tricky. Udělat? No, na Massive Vikingy, no, to je taky možnost. Ne, už toho mají hodně. Upgrade complete. Upgrade complete. Aha, dobrý, já je pušu zase. Nice! Jsem tam sejmul pár vikingů. Aha. Jsem koukal, jo. A ta cancer věcička, ten Soul Splitter si dost často lítá kam chce. Aha. Vidím tam pár. A dobrý, já mám dobrý anti-airy. Jo, vidím, no. Ještě pár přibude, těhle. Co teď? Tak dalšího Workera určitě. Mám takový pocit, že jsem chrát tom líp s Workerama než já. Tak já furt musím dělat jednotky, když jdu proti dvou. Jo, což je dobře. Takových tempestíčků, jo. Tohle bych mohl trefit hezky. Konečně jsem si udělal Yamato kanon. Nice. Ty jo, pušujeme. Nemám už abilitky, ale... Sakra. A dobrý. No, psycho. Ok, to je... Single target anti-air. Upgrade complete. To definuji bez problémů. Not enough. Upgrade complete. Not enough minerals. I'm going. Can't hold them alone.
možná udělat o pár Ravenů víc. Upgrade complete. Not enough. Upgrade complete. Oh, nice. Už máš Lokiho. Au. Loki to nemáš. A, chodí aj ke mně ty tam pesky poukám. Tady si nechce, vyhráváš už? Je ne. Myslím, že já se držím proti dvou, to bych doufal, že vyhraješ. Že můžu dělat ty. Jak jsem říkal. Goliáše. All shall be revealed. All shall be revealed. A teď se budu držet nějakou dobu. Protože jak vidíš, tak moje turety blokují projektily. LOL. A to je nice, to prostě teď jsem balán. To tam trefil, hezky. Jo. A ještě tam dostali plošnej spell od Lokiho. Yes. To jako bonus. Hmm. A proti domu je to fakt těžký. Můžeš spawnout i Lokiho? S tím. Zjistíš. Zjistím, jo. Ale tou iluzí je slabší, že jo, mám takovej pocit. To určitě. Ale je to furt lepší. Nice, to bys nás mohl staknout. A možná jo. Navida. To vypadá staknutě. No. Uf, dělám co můžu, spamuju tlačítka. No, tak spamuj dál. Aure, yes. Ale Soul Splitter teď netrefím ani náhodou. Nevadí. O, ty ten pes tě zblokují. Nebo něco, a když cíč, to by bylo k ničemu. Yeah, whatever. Yep. Ne. Když se dostaneš na mid, tak jich tam je příliš moc, no. Koukám. No, moje pozemní jednotky to nezvládají podporovat, tak tam furt lítají ty banelingové. Ale už docházej, pomalu ale jistě, takže pokud to vydržíme ještě chvilku. Přijdou další banelingové akorát, no. Tak ty to teďka narvali do těch min akorát. To jsem viděl. Teď konc.
tam pár věcí. To vypadá docela slibně, škoda, že tam nebyly ty battle cruisery teďka. Nevadí. Rip. A zabijet ty bannerlingy, ale to není morf. Já nemám supply, jo. Se snažím zjistit, z tohohle se dělají tanky, tak výborně. Taky potřeba explodit cech. No můžeš to zkusit, no. No má si marín. Dobrý. Ty jsi hotovej. Co? No já žiju, v pohodě. Game over, píše. A píšu. Nevidíš, že jsem tady úplně v pohodě, kámo? Vidím úplně čelec. Ten orbital strike taky vidím, jak je v pohodě. Akorát já budu se potřebovat. Běžím tam. Jo, běž mu tam rychle pomoct, synchroj. I když synchroj, ty se teďka stakneš. Tomu docela věřím. Máš to je za Reapery? WTF? Tím to odstakujou asi, ale... No, zkus použít asi spell? Ne. Ne, tam něco. Na damage nějaký malý. Něco v pohodě zatím, no. Lol, ty Reapery jsou na nic. Nic nedělaj. Ale chodí jich asi hodně. A ty mariňáci nemají špatný damage, sice mají málo hápek. Já udělám tohle. Tak, za chvilku tě tu budu taky potřebovat, ten chruš je staknutej. Jo, jo. A mě dochází zase energie. No. No, to bude zajímavé. A mám dvě SPS. A ten týpek, na kterýho jdeš, už nemá ten ultimátní spell, ne?
Má dva celkem, každý. Aha, tak to je v rybu. Třeba na něj zapomene. Když už tady mě? Jdu tam, okej, okay. Jsem zkoušel pušnout. A když má ještě jeden tematní spra, tak to je jedno. Já ten první použil. Běžím tam. Not enough minerals. Já budu muset asi použít svoji druhou ultimátku totiž. Nebo ne? Nepřes ty lagy nedokážu vypnout jedinou tvoji jednotku na soul split, ale... Musím, no. Určitě. Hele, máme zrkte. Nice. Tak nevím, co s tím dělat. Tam asi nevyhraju, hele. Ani trošku. Ještě furt máš toho Shada svýho synchře. Já nevím, co si dělám. Máš tam nějaký spely, no. Než zjistím, co je co, tak už umřeli. Qčko, Dčko je damage, Tčko je boost na budovy, Včko, Ečko jsou aury, Ačko je boost na jednotky, ally. Fko je teleport. No to je tak asi. Sko je další teleport na jednotky. To je to nejdůležitější. Dčko je damage, ale musíš si to. Jo, Dčko, a musíš to trefit na spojeneckou jednotku a ono pak vybuchne a sejme všechno kolem sebe. O ne, to už je špatný. Já jak si už nemám spely, jo. Nemám. Ale použij na ní zetko, na toho slova. Na koho? Jo, to ubere. Hodně hápy. Já už jsem si mám na kudu, můžu mrtvej. Nice. Jo. Než ti dostali amatoka, no ne, po hlavě. Ale jakože na to, že jsem zemřel tak někde v 10. minutě, tak jsme vydrželi. Jsem překvapivě dlouho. Ach, můžu se budu mít zase. To přijde aj tak, já už to nemám čím bránit ani pořádně. Já už nemám energii, no. No, no, zase to feedí můj tým, ty vole, kámo. Reporter. Tak to se rád dělá, tak se mějte a my se uvidíme u dalšího Tech Wars. Doufám, že ne, protože to je zalagovaný jako prase. Takže čus.